Dobrý den, přátelé. Je pondělí, 114. den roku a to znamená, že dnes je 24. dubna. Asi nemusím říkat, že 24. dubna má svátek Jiří, což je mužské křestní jméno, které patří k nejčastěji užívaným českým jménům. Původ jména není zcela jasný. První verze výkladu jména hospojuje s řeckým slovem Georgos – to je přeloženo ze slov G, země a ergo, z práce. Jméno se dle tohoto výkladu překládá jako zemědělec, rolník či pěstitel nebo vinař. Další teorie výkladu jménu přikládá staroslovanský původ, bylo by pak odvozeno od ruského slova jurky s významem meštný, hbitý či obratný. Obě teorie výkladu se ve jménu Jiří mohou prolínat. Ženskou variantou jména Jiří je Ježina a Jorka. Těch, kteří dostali do vínku jméno Jiří, je u nás celkem 296 90. Jméno Jiří je tak na prvním místě, co se četnosti týče, a nosí jej každý 34. obyvatel naší republiky. Tak vše nejlepší, drazí Jirkové. A to tež platí i pro ty, kteří jako Jiří dnes slaví své jmeniny, a těmi jsou Bojana, Debora, Egmont, Fidel a Fidelie, a také Fidelius a Gaston. A teď se na dnešní svátky podíváme do světa. Tak v Arménii je Den připomínky obětí genocídy. OSN dnešek uvádí jako Mezinárodní den multilateralismu a diplomacie za mír. A pozor, dnes je den laboratorních zvířat. A je na řadě historické okénko. V roce 1811 byla zahájena výuka na Pražské konzervatoři nejstarší škole svého druhu ve střední Evropě. V roce 1877 vypukla rusko-turecká válka a trvala rok. Je tu rok 1915, to došlo k zatčení okolo 250 arménských intelektuálů a vůdců v Istanbulu a představuje to počátek arménské genocidy. Dnes je proto v Arménii den připomínky obětí genocidy. V roce 1916 irští republikáni v Dublinu začali velikonoční povstání. V roce 1938 v Karlových Varech vyhlásila sudetoněmecká německá strana tzv. karlovarský program nepřijatelný pro československou vládu. A roku 1942 byl gestapem zatčen Julius Fučík. V roce 1949 v Československu vzniká mládežnická organizace Pionír, která měla nahradit komunisty zakázané skauty. Roku 1961 byla na hladinu vyzvednuta švédská válečná loď Vasa, která se potopila v roce 1628. A dnešní historické okénko uzavřeme rokem 1974. To při důlním neštěstí na dole Doubrava v Orlové zahynuli čtyři horníci a jeden záchranář. Pomalu se dostáváme ke konci dnešního úvodu a máme tu pranostiky. Zatímco někdy není žádná, tak k Jiřímu se jich vztahuje, pokud jsem dobře počítal, 34. Kdybych je tu měl všechny prezentovat, tak bych už jen plynule přešel k loučení. Tak jen tři, které se mi líbí nejvíc. Například zahrádkáře potěší tato, na svatého Jiří, když prší, nejsou na stromech žádné vlky. Druhá. Jak dlouho žába před Jiřím vřízká, tak dlouho po Jiřím zima píská. A pranostiky uzavřu tou nejznámější. Na svatého Jiří vylézají hadi a štíři. A ještě přidám teploty stažené ku dnešnímu dni to v roce 1854 naměřili minus 0,9 stupně Celsia, a v roce 1962 bylo teploučko plus 27,1 stupně Celzia. A jsme na konci úvodu, proč se vydáme do mediálního prostoru. A hned na začátku je tu Thierry Meysan v překladu zvědavce. Válka, rozdělení světa nebo konec říše. Mnozí předpovídají světovou válku, některé skupiny se na ní skutečně připravují. Státy jsou však rozumné a ve skutečnosti uvažují spíše o smírném rozdělení, rozdělení světa na dva různé světy, jeden unipolární a druhý multipolární. Možná jsme ve skutečnosti svědky třetího scénáře, Americké imperium nebojuje v Tudikinově pasti, hroutí se stejně jako zemřel jeho největší sovětský rival. Američtí štrauzovci, ukrajinští integrální nacionalisté, izraelští revizionističtí sionisté a japonští militaristé vyzývají ke všeobecné válce. Jsou sami a nejsou to masová hnutí. Žádný stát se zatím k tomuto kurzu nezavázal. Německo se 100 miliardami eur a Polsko s mnohem menšími prostředky masivně zbrojí, ale ani jedno z nich nevypadá, že by se chtělo postavit Rusku. Austrálie a Japonsko také investují do zbrojení, ale ani jedna z nich nemá samostatnou armádu. Spojené státy již nejsou schopny doplňovat svou armádu a nejsou schopny vytvářet nové zbraně. Spokojí se s reprodukcí zbraní z 80. let minulého století jako na běžícím pásu. Své jaderné zbraně však udržují. Rusko již modernizovalo svou armádu a organizuje se v obnově munice, kterou používá na Ukrajině, a v masové výrobě nových zbraní, kterým nikdo nemůže konkurovat. Čína zase přezberuje, aby mohla kontrolovat Dálný východ a v dlouhodobém horizontu chránit své obchodní trasy. Indie se považuje za námořní velmoc. Je proto těžké pochopit, kdo by chtěl a mohl rozpoutat světovou válku. V rozporu se svými projevy se francouzští představitelé vůbec nepřipravují na válku vysoké intenzity. Zákon o vojenském programování stanovený na deset let plánuje výstavbu jaderné letadlové lodi, ale snižuje velikost armády. Jde o to, Abychom si opatřili projekční prostředky, ale ne o obranu našeho území. Paříž nadále uvažuje jako koloniální mocnost. Zatímco svět se stává multipolárním, je to klasika. Generálové se připravují na předchozí válku a ignorují realitu zítřka. Evropská unie provádí svůj strategický kompas. Komise koordinuje vojenské investice svých členských států. V praxi hrají všichni tuto hru, ale sledují různé cíle. Na druhé straně se komise snaží převzít kontrolu nad rozhodováním o financování armád, které dosud záviselo na jejich národních parlamentech. To by umožnilo vybudovat impérium, ale nevyhlásit všeobecnou válku. Je jasné, že všichni hrají hru, ale kromě Ruska a Číny se nikdo nepřipravuje na válku vysoké intenzity. Jsme spíše svědky přerozdělování karet. Tento měsíc vysílá Washington do Evropy Lis Rosenbergovou a Briana Nelsona, dva specialisty na jednostranná donucovací opatření s úkolem přinutit spojence, aby se podřídili. Slovy bývalého prezidenta George Bushe mladšího z doby války proti terorismu Kdo není s námi, je proti nám. Liz Rosenbergová je efektivní a bezohledná. To ona srazila syrskou ekonomiku na kolena a odsoudila miliony lidí k chudobě, protože se odvážili postavit na odpor a porazit náhražky impéria. Hollywoodský západní diskurs a la George Bush Jr. o hodných a zlých hoších selhal v případě Turecka, které již zažilo pokus o převrat v roce 2016 a zemětřesení v roce 2023. Ankara ví, že od Washingtonu nemůže očekávat nic dobrého a už se pohlíží po šanghajské organizaci pro spolupráci. Stejný diskurs by však měl uspět u Evropanů, kteří zůstávají fascinováni mocí Spojených států. Tato moc je samozřejmě v úpadku, ale to Evropané také. Ze sabotáže rusko-německo-francouzsko-nizozemského plynovodu Nord Stream se nikdo nepoučil nejenže oběti vzali vinu na sebe, aniž by cokoliv řekli, ale chystá se již další trest za zločiny, které nespáchali. Svět by proto měl být rozdělen na dva bloky, na jedné straně hypervelmoc USA a její vazalové a na straně druhé multipolární svět. Z hlediska počtu států by to mělo být půl na půl, ale z hlediska počtu obyvatel jen 13 pro západní blok oproti 87 pro multipolární svět. Mezinárodní instituce již nemohou fungovat, měly by buď upadnout do letargie nebo být rozpuštěny. Prvními příklady, které mě napadají, jsou faktický odchod Ruska z Rady Evropy. A prázdná místa západoevropanů v Arktické radě během roku ruského předsednictví. Jiné instituce již nemají význam. Například Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, která měla organizovat dialog mezi Východem a Západem. V krátkodobém horizontu by je mělo zachovat pouze připojení Ruska. A Číny k Organizaci Spojených národů, neboť Spojené státy již uvažují o přeměně této organizace na strukturu vyhrazenou výhradně spojeneckým státům. Západní blok by se měl také reorganizovat. Doposud evropskému kontinentu hospodářsky dominovalo Německo. Aby měly Spojené státy jistotu, že se Německo nikdy nesblíží s Ruskem, Chtěli, aby se Berlín spokojil se západní částí kontinentu a centrum ponechal v rukou Varšavy. Německo a Polsko se tedy vyzbrojili, aby se prosadili ve svých zónách vlivu, ale až americká hvězda pohasne, budou bojovat proti sobě. Když sovětské impérium padlo, opustilo své spojence a vazaly. Když sovětský svaz viděl, že není schopen vyřešit problémy, Přestal nejprve ekonomicky podporovat Kubu, pak opustil své vazaly z Varšavské smlouvy a nakonec se zhroutil sám. Stejný proces začíná i dnes. První americká válka v Perském zálivu, útoky z 11. září a s nimi spojené války na Blízkém východě, rozšiřování NATO a ukrajinský konflikt nabídnou americkému impériu jen tři desetiletí přežití. Podpořil ji její bývalý sovětský rival. S jeho rozpadem ztratil smysl své existence. Je na čase, aby zaniklo také. Prostřednictvím vzhledu RU se teď podíváme do Německa. Německo chce vyostřit konflikt s Ruskem. Další hromadné vyhoštění ruských diplomatů z Německa vyostřuje situaci v celé Evropě. Pro Berlín a Moskvu se vyhošťování diplomatů stává běžnou praxí. Německé úřady vyhostí více než 20 ruských diplomatů. Moskva slíbila zrcadlovou odpověď a údajně vyhostí více než 30 německých diplomatů. Ministerstvo zahraničí vytklo Berlínu, že sám vynáší informace novinářům, přestože slíbil, že o tom pomlčí. Odborná veřejnost je přesvědčena, že situace zhoršuje již tak složitou situaci v Evropě. Co se děje s rusko-německými vztahy a existuje nějaká šance na jejich obnovení? V sobotu Rusko slíbilo, že Berlínu oplatí rozhodnutí vyhostit velký počet více než 20 ruských diplomatů. Jedná se o vyhoštění německých diplomatů z Ruska a snížení maximálního počtu zaměstnanců německých diplomatických misí. Podle německého listu Bild Rusko vyhustí 34 z přibližně 90 německých diplomatů působících v Moskvě. Německý velvyslanec v Moskvě Géza Andreas von Geier je již o chystané akci informován. Ze zprávy na internetových stránkách Ruského diplomatického úřadu vyplývá, že se Berlín rozhodl zničit dvoustranné vztahy. Důrazně odsuzujeme tyto kroky Berlína, který pokračuje v nestoudném ničení celého souboru rusko-německých vztahů včetně jejich diplomatického rozměru, zdůraznila agentura. Diplomatický úřad upozornil, že německá strana opakovaně ujišťovala, že nechce dělat reklamu, ale porušila vlastní sliby a upozornila zástupce médií, kteří pravidelně organizují řízené úniky informací a vydávání informací. Mluvčí ministerstva zahraničí Mária Zacharovová v rozhovoru pro zvezdu vysvětlila, že německé úřady původně Rusko o chystaném vyhoštění diplomatů předem informovaly ale požádali, aby o tom nikomu neříkalo. Pak se asi před třemi týdny objevily zprávy o tom v německých médiích, řekla Zacharovová a dodala, že německé úřady sami tuto informaci pustili novinářům, ale německé úřady poté začaly vše oficiálně popírat, nikoho nevyhostí. Podle Timofeje Borisova, publicisty listu Russia Gazeta a germanisty pro ruské diplomaty již odletělo vládní letadlo Ilyushin 96-300. Všechny ruské diplomaty vyzvedli, uvedl Borisov. Informaci získal díky zdroji Flying Dar, který sleduje lety. Moji odběratelé v Telegramu okamžitě zareagovali a poslali screenshoty Sfly Trajdáru s dotazem: Proč vládní Ilyushin 2-96-300 letí do Německa? Proto letí. Teď už je těžké schovat věc do pytle. Dokud se proces nedostal do bodu varu, mysleli si německé úřady, že je možné tuto skutečnost udržet pod pokličkou, říká Borisov. Agentura DPA rovněž uvedla, že ruské letadlo, které mělo zvláštní diplomatické povolení, v sobotu odletělo z Moskvy a přistálo v Berlíně. Zdroj z německého ministerstva zahraničí uvedl, že let souvisel s jednáním mezi Moskvou a Berlínem o obsazení jejich zahraničních misí. Jedná se o druhé hromadné vyhoštění ruských diplomatů v poslední době. Minulý týden Norsko prohlásil 15 zaměstnanců ruského velvyslanectví za personu non grata kvůli údajným aktivitám neslučitelným s jejich diplomatickým statusem. Německo a Rusko opakovaně vyhostili diplomaty. Loni v Dubnu Berlín prohlásil 40 Rusů za personu non grata. Moskva reagovala vyhoštěním stejného počtu německých diplomatů. Česká republika 70 ani Zozemsko 17 rovněž hromadně vyhostil ruské diplomaty. Podle Borisova je zhoršení rusko-německých vztahů logické, protože Berlín se stal nejen ekonomickým líderem EU, ale také lídrem v dodávkách zbraní na Ukrajinu. Bude to jen horší, vojenská pomoc Ukrajině se bude nadále rozšiřovat. Proto nevylučují pozastavení diplomatických styků s Německem nebo úplné přerušení vztahů. Pokud Němci nesmetou současnou vládní koalici, vedenou Olafem Šolcem a Zelenými, může dojít k tomu, že Ukrajině budou dodávány západní stíhačky a různá zařízení protizdušné obrany, která budou hrazena z německého rozpočtu, nevyloučil Borisov. Souhlasí s ním i bývalý poslanec Bundestagu za stranu Alternativa pro Německo, Waldemar Gerd, který za východisko z krize považuje předčasné a spravedlivé volby, aby se k moci dostali vlastenci a začali hájit zájmy Německa. Nikdy nebylo v zájmu naší země jít do války s Ruskem. Většina obyvatelstva chápe, že prosperity a bezpečnosti Německa bylo dosaženo jen díky levné energii z Ruska a pracovitosti našich lidí. Musíme se vrátit na platformu reálpolitiky a ne multiglobálního marazmu, ve kterém nyní žijeme, řekl Gert. Politik označil vyhoštění ruských diplomatů za součást anglosaského plánu vyvolat na evropském kontinentu třetí světovou válku, aby očistili své zájmy a obnovili vlastní finanční systém. To vše se již mnohokrát stalo, vzpomeňte si na první a druhou světovou válku. Režiséři jsou stejní. Dnes svou taktiku a strategii nezměnili, dělají to samé podle staré šablony, řekl Gert. Rozhovor zdůraznil, že vyhoštění diplomatů by vážně poškodilo politické vztahy mezi zeměmi. Takové akce byly vždy předběžnou přípravou na vypuknutí horkého konfliktu. Obnovení dvoustranných vztahů vyžaduje, aby si německý lid uvědomil, do jakého krveprolití je zatahován, povstal a demokratickými metodami dosáhl odstoupení loutkové a skorumpované vlády, řekl Gert. Borisov dodává, že rozhodnutí o vyhoštění se řídí fairwayí americké politiky a logiky. Mohl existovat přímý příkaz Washingtonu, už není třeba hledat výmluvy, realita se změnila. Zelení nyní v trojkoalici vládnoucí v Německu řídí vše, přestože zahraniční politiku podle ústavy určuje kancléř, tedy Olaf Scholz, který patří k sociálně demokratické straně Německa, SPD. V soudě podle podepsané koaliční smlouvy však musí brát v úvahu názory zelených, vysvětlil expert. Duma má podobný názor. Šéf parlamentního výboru pro mezinárodní záležitosti Leonid Slucký řekl agentuře TAS, že hromadné vyhoštění ruských diplomatů by zkomplikovalo dvoustrané vztahy mezi Moskvou a Berlínem. Podle něj vede zneužívání páky vyhoštění diplomatů pouze k důsledné degradaci vztahů, nebo spíše toho, co z nich zbylo. Německo stále více kráčí ve stopách USA a nekopíruje ty nejkonstruktivnější postupy v bilaterálním dialogu, poznamenal Slucký. Borisov nevylučuje, že další zhoršování rusko-německých vztahů je důsledkem vnitropolitické situace v Německu. Šolcová pozice je nestabilní kvůli kauze Cum-Ex, která vyšetřuje možné spojení kancelářových spoustraníků se skupinou podvodníků. Systém vrácení daně z kapitálových výnosů připravil stát o miliardy eur. K podvodu došlo v době, kdy byl budoucí kancléř starostou Hamburgu. Pokud Scholz začne žehlit proti vlně, bude proces kům ex pokračovat znovu. Kancléř už vypovídal v parlamentu a řekl, že si na nic nepamatuje, ale nad jeho hlavou vysí damoklův meč. Zdůraznil Borisov. Je také přesvědčen, že zveřejnění informací o vyhoštění ruských diplomatů nemá nic společného se zprávami o údajném zapojení Ruska do pokusů o vměšování do německé politiky. Počátkem tohoto týdne americký deník Washington Post s odvoláním na Evropské spravodajské služby informoval o údajných plánech Moskvy posílit protiválečné nálady v Evropě a oslabit podporu Ukrajině. Podle v uvozovkách dokumentů se Rusko údajně snažilo vytvořit novou koalici s poslankyní Bundestagu Zárah Wagngnechtovou, krajní levicí a alternativou pro Německo, která by se stala stranou německé jednoty. Mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov označil informace v tisku za výmysl. Není tu žádná souvislost. Mohu vás ujistit, že na alternativu pro Německo nesázíme. V jejím programu je napsáno, že NATO je jedinou organizací, se kterou je třeba udržovat vztahy. Alternativa pro Německo má velmi mnoho přídel, od proruských poslanců až po vyloženě hnědé, jako je Björn Höcke. A Wagenknechtová patří k levicové straně, jejíž názory jsou diametrálně odlišné od alternativy pro Německo. Vysvětlil Borisov. Teď jen krátce. Eurazijská rozvojová banka a Newsfront. Indie plánuje významné investice v Bělorusku. Indické společnosti plánují investovat až 600 milionů dolarů do rozšíření výroby dusíkatých hnojiv ve společnosti Grodno Azot. Oznámila to 21. dubna Euroazijská rozvojová banka. Investice naznačují možnost zvýšit v budoucnu objem dodávek běloruských hnojiv na indický trh. Realizace projektu přispěje k rozvoji obchodního koridoru Sever-Jich. Západní větev této trasy se již využívá pro vývoz minerálních hnojiv do Indie. Podle odhadů Euroazijské rozvojové banky, se objem kontejnerové přepravy minerálních hnojiv s využitím infrastruktury severo jižního koridoru může do roku 2030 zvýšit 8 až 9krát, upozornila banka. Připomeňme, že společnost Grodno Azot je jedním z největších výrobců dusíkatých hnojiv v Bělorusku. Západní země na podnik uvalily tvrdé ekonomické sankce, které mu stěžují obchodování. Přesto se v Grodno Azot plánují rozsáhlé modernizační práce. Konkrétně se plánuje rekonstrukce výrobny čpavku, na kterou se v první fázi plánuje získat externí úvěry ve výši přibližně 40 milionů dolarů. A na řadě je PP Escobar. Čekání na konec světa. Ani si nedokážeme představit nepřetržité vlnové efekty geopolitického zemětřesení v roce 2023, které otřáslo světem. Putin asi v Moskvě de facto signalizují začátek konce Pax Americana. To je pro angloamerické hegemonistické elity již více než 100 let naprostým protimluvem. Podepsané, spečetěné, komplexní strategické partnerství dvou rovnocených konkurentů, v němž se prolíná rozsáhlá výrobní základna a prvenství v dodávkách přírodních zdrojů s přidanou hodnotou v podobě nejmodernějších ruských zbraní a diplomatického umu. Z pohledu těchto elit Jejíž plán A byl vždy spochybněn verzí římského rozděl a panuj, k tomu nikdy nemělo dojít. Ve skutečnosti zaslepení píchou to nikdy nepředvídali. Z historického hlediska se to nedá ani kvalifikovat jako remix turnaje stínů. Je to spíše jako nevkusné impérium ve stínu. Pěna u úst. Na to má copyright Maria Zacharova. Sy a Putin jediným tahem suncu znehybnili orientalismus, eurocentrismus, Excepcionalismus a v neposlední řadě neokolonialismus. Není divu, že globální jich byl tím, co se v Moskvě vyvinulo, strhnut. K tomu je třeba připočíst Čínu, která je podle parity kupní síly zdaleka největší ekonomikou světa a zároveň největším vývozcem. A máme Rusko ekonomiku, která je podle parity kupní síly stejná nebo dokonce větší než německá s dalšími výhodami, že je největším světovým vývozcem energie a není nucena k deindustrializaci. Společně a synchronizovaně se zaměřují na vytvoření nezbytných podmínek pro obejítí amerického dolaru. Jedna z klíčových věd prezidenta Putina: Jsme pro používání čínského juanu pro vypořádání mezi Ruskem a zeměmi Ázie, Afriky a Latinské Ameriky. Klíčový důsledek tohoto geopolitického a geoekonomického spojenectví, pečlivě připravovaného po několik posledních let, je již ve hře. Vznik možné triády z hlediska globálních obchodních vztahů a v mnoha ohledech globální obchodní války. Eurázie je vedena a do jisté míry organizována partnerstvím mezi Ruskem a Čínou. Čína bude hrát hlavní úlohu v zemích globálního jihu, ale značný vliv může mít i Indie, která by mohla vytvořit něco jako hnutí nezúčastněných zemí na steroidech. A pak je tu bývalý nepostradatelný národ, který vládne vazalům EU a anglosféře združené do skupiny Five Eyes. Co Číňané skutečně chtějí? Hegemon v rámci svého mezinárodního řádu založeného na pravidlech, který si sám vytvořil, v podstatě nikdy nedělal diplomacii. Rozděl a panují z definice, vylučuje diplomaci. Nyní se jejich verze diplomacie v úvozovkách diplomacie ještě více zvrhla v hrubé urážky ze strany řady intelektuálně zaostalých a upřímně debilních funkcionářů USA, EU a Spojeného království. Není divu, že skutečný gentleman, ministr zahraničí Sergej Lavrov, byl nucen přiznat. Rusko už není partnerem EU. Evropská unie ztratila Rusko. Ale za to si může unie sama. Vždy členské státy Evropské unie otevřeně prohlašují, že Rusku by měla být uštědřena strategická porážka. Proto považujeme EU za nepřátelskou organizaci. Přesto nová koncepce ruské zahraniční politiky, kterou Putin oznámil 31. března, hovoří jasně. Rusko se nepovažuje za nepřítele Západu a neusiluje o izolaci. Problém je v tom, že na druhé straně není prakticky žádný dospělý, se kterým by se dalo mluvit spíše banda hyen. To vedlo Lavrova k tomu, aby znovu zdůraznil, že proti těm, kdo se podílejí na nepřátelských akcích vůči Moskvě, mohou být použita symetrická a asymetrická opatření. Pokud jde o excepcionalistan, je samozřejmé, USA jsou Moskvou označovány za hlavního podněcovatele proti ruských akcí a celková kolektivní politika Západu je popisována jako nový typ hybridní války. Pro Moskvu jsou však skutečně důležitá pozitiva, která ji čekají dále. Nepřetržitá integrace Eurázie, vyšší vazby se zpřátelnými globálními centry Čínou a Indií, větší pomoc Africe strategická spolupráce s Latinskou Amerikou a Karibikem, zeměmi Islámu, Tureckem, Iránem, Saudskou Arábií, Sýrií, Egyptem a ASEAN. A tím se dostáváme k něčemu zásadnímu, co západní média, jak se dalo čekat, masově ignorovala. K v Boao pro Ázii, které se konalo téměř současně s oznámením nové koncepce ruské zahraniční politiky. Fórum v Boao, které bylo zahájeno počátkem roku 2001, tedy ještě v době před 11. zářím 2001, se koná po vzoru Davosu, ale je to skrz na skrz vrcholné čínské fórum, jehož sekretariát sídlí v Pekingu. Boao se nachází v provincii Hainan na jednom z ostrovů Tonkinského zálivu a dnes je turistickým rájem. Jedním z klíčových zasedání letošního fóra bylo zasedání o rozvoji a bezpečnosti, kterému předsedal bývalý generální tajemník OSN pan King Moon, který je v současnosti prezidentem Boal. Zaznělo zde poměrně dost odkazů na Siovu globální rozvojovou iniciativu i globální bezpečnostní iniciativu, která byla mimochodem v Boal zahájena v roce 2022. Problémem je, že tyto dvě iniciativy jsou přímo spojeny s koncepcí míru a bezpečnosti OSN a mimořádně pochybnou agendou 2030 pro udržitelný rozvoj, která se však vůbec netýká rozvoje a už vůbec neudržitelnosti, jako je davoský Iber korporátní výmysl. OSN je ze své strany v podstatě rukojmím rozmaru Washingtonu. Peking se zatím snaží hrát. Premiér Li Chiang byl konkrétnější. Zdůraznil značkový koncept společenství společné budoucnosti lidstva jako základ míru a rozvoje a mírového soužití spojil s duchem Bandungu v přímé návaznosti na vznik hnutí nezúčastněných zemí v roce 1955 mělo být o azijskou cestu vzájemného respektu a budování konsenzu v opozici k nevybíravému používání jednostranných sankcí a dlouhodobé jurisdikce a odmítnutí nové studené války. A to vedlo Lin Chianga k tomu, že zdůraznil čínskou snahu o prohloubení východoazijské obchodní dohody, a také o pokrok v jednání o dohodě o volném obchodu mezi Čínou a ASEAN. A to vše integrováno s novým rozšířením iniciativy Pásmo a Cesta, na rozdíl od obchodního protekcionismu. Pro Číňany je tedy důležitá kulturní interakce, inkluzivita, vzájemná důvěra a důrazné odmítání střetu civilizací a ideologické konfrontace. Jakoli se Moskva snadno hlásí k výše uvedenému a ve skutečnosti to praktikuje prostřednictvím diplomatických fines, Washington je zděšen tím, jak přesvědčivý je tento čínský narrativ pro celý globální jich. Konec konců jedinou nabídkou excepcionalistánů na trhu ideí je jednostranná nadvláda divide and rule a buď si s námi, anebo proti nám. V tom druhém případě budete sankcionováni, obtěžováni, bombardováni a nebo vám bude změněn režim. Znovu se vrací rok 1848. Mezitím se na vazalských zemích objevuje možnost oživení roku 1848, kdy celou Evropu zasáhla velká revoluční vlna. V roce 1848 šlo o liberální revoluce, dnes máme v podstatě lidové, protiliberální a protiválečné revoluce od farmářů v Nizozemsku a Belgii až po nerekonstruované populisty v Itálii, levicové a pravicové populisty dohromady ve Francii. Možná je ještě příliš brzo na to, abychom toto jaro považovali za evropské. Jisté však je, že v několika zeměpisných šířkách se průměrní evropští občané cítí stále více nakloněni zbavit se jeho neoliberální technokracie a její diktatury kapitálu a dohledu, nemluvě o válečném štvaní na to. Vzhledem k tomu, že prakticky všechna evropská média jsou řízena technokraty, lidé se této diskuze v mainstreamu nedočkají. Přesto je ve vzduchu cítit, že to může být předzvěst konce dynastie v čínském stylu. V čínském kalendáři je to vždy takto. Jejich historicko-společenské hodiny vždy běží s periodami mezi 200 až 400 lety pro každou dynastii. Skutečně se objevují náznaky, že Evropa možná zažívá znovu zrození. Období převratu bude dlouhé a náročné kvůli hordám anarcholiberálů, kteří jsou pro západní oligarchy tak užitečnými idioty, nebo se vše může zvrtnout během jediného dne. Cíl je zcela jasný. Smrt neoliberální technokracie. Právě tak by mohl si Putinův názor proniknout na západ Ukázat, že tato modernost, která zahrnuje zběsilou kulturu zrušení, je v podstatě prázdná ve srovnání s tradičními, hluboce zakořeněnými kulturními hodnotami, ať už jde o konfucianismus, taoismus nebo východní pravoslaví. Čínské a ruské pojetí civilizace státu je mnohem přitažlivější, než se zdá. Kulturní revoluce nebude přenášena televizí. Ale může působit prostřednictvím nesčetných kanálů telegramu. Francie, která se ve svých dějinách zamilovala do rebelie, se možná opět dostane do čela. Pokud se však nepodaří rozvrátit globální finanční kasíno, nic se nezmění. Rusko dalo světu lekci. V tichosti se připravovalo na dlouhou totální válku. A to natolik, že jeho kalibrovaný protiúder obrátil finanční válku na ruby, zcela destabilizoval kasíno. Čína mezitím obnovuje rovnováhu a je na cestě k tomu, aby se rovněž připravila na totální válku hybridní i jinou. Nedocenitelný Michael Hudson, který právě dokončil svou poslední knihu Kolaps Antiky, v níž obratně analyzuje roli dluhu v Řecku a Římě kořenech západní civilizace stručně vysvětluje náš současný stav. Amerika provedla barevnou revoluci nahoře, v Německu, Holandsku, Anglii a Francii, v podstatě tam, kde zahraniční politika Evropy nereprezentuje jejich vlastní ekonomické zájmy. Amerika prostě řekla, jsme odhodláni podporovat válku, jak oni říkají, demokracie, čímž myslí oligarchii, včetně nacizmu na Ukrajině, Proti autokracii. Autokracie je každá země, která je dostatečně silná, aby zabránila vzniku věřitelské oligarchie, jako Čína zabránila vzniku věřitelské oligarchie. Věřitelskou oligarchii lze tedy ve skutečnosti vysvětlit jako toxický průsečík mezi globalistickými, vlhkými sny o totální kontrole a militarizovanou nadvládou celého spektra. Rozdíl je nyní v tom, že Rusko a Čína ukazují globálnímu jihu, že to, co pro ně měli američtí strategové, zamrznete ve tmě, pokud se odchýlíte od toho, co říkáme, už neplatí. Většina zemí globálního jihu se nyní otevřeně geoekonomicky bouří. Globalistická neoliberální totalita samozřejmě nezmizí pod písečnou bouří, alespoň zatím ne. Ještě nás čeká vír toxicity. Zastavení ústavních práv, orvelovská propaganda, Gunskvadc, tedy zásahová komanda, cenzura, kultura rušení, ideologický konformismus, iracionální omezování svobody pohybu, nenávist a dokonce pronásledování slovanských, untermenšen, segregace, kriminalizace dizentu, pálení knih, ukázkové procesy. Falešné mandáty k zatýkání klokaního mezinárodního trestního soudu. Teror ve stylu ISIS. Nejdůležitějším faktorem je však skutečnost, že Čína i Rusko, z nichž každá vykazuje své vlastní složité zvláštnosti a obě jsou západem odmítány jako neasimilovatelní jiní, intenzivně investují do budování funkčních ekonomických modelů které nejsou v různé míře napojeny na západní finanční kasíno anebo sítě dodavatelských řetězců. A právě to přivádí výjimečné k zuživosti, k ještě větší zuživosti, než už jsou. Už dlouho, předlouho jsem nedal do monitoru AE News. Dnes jej přináším, ten včerejší. Dlouhý titulek zní – Bývalý ukrajinský poslanec odhalil, že Zelenský spustil na západní Ukrajině mobilizační etnické čisky Ukrajinců, aby vyčistil území pro Poláky. Potvrzují to statistiky ruské armády, detivá většina zabitých ukrajinských vojáků v Bachmutu z posledních několika měsíců pochází z mobilizačních draftů na západě Ukrajiny. Bývalý poslanec Ukrajinské vrchní rady, tedy Ukrajinského parlamentu, Ilja Kiva, který nyní žije v exilu v Moskvě, odpálil v posledním rozhovoru doslova taktickou bombu, protože přinesl vysvětlení, proč v posledních měsících na Donbasu a hlavně v Bachmutu umírají v drtivé většině mobilizovaní ukrajinští vojáci, kteří podezřele schodně a v obrovských objemech Pochází výhradně ze západu Ukrajiny. Toto podivné složení mobilizovaných ukrajinských vojáků si všimli už i ruští a ukrajinští analytici, kteří se odkazují na informace nejen ruské armády, ale i soukromé vojenské skupiny PMC Wagner Group. Zabití ukrajinští vojáci, kteří jsou potom ruskými jednotkami identifikováni, mají u sebe v posledních několika měsících doklady, které prokazují, že pochází ze západní Ukrajiny, k čemuž donedávna vůbec nedocházelo. Většina mobíků ukrajinské armády byla draftována v ruskojazyčných regionech Ukrajiny, především v Oděské a Charkovské oblasti. Moskva to dlouho kritizovala s odkazem, že Kiev tímto etnicky začišťuje ruskojazyčné regiony a do své mobilizace úmyslně čerpá jen Ukrajince ruského původu a vrhá je do Masomlína na Donbasu. Jenže podle posledních informací ruské armády se něco v Kijevě stalo, protože došlo k nevýdané změně. Zhruba od ledna tohoto roku došlo k úplné změně odvodového seskupení v řadách AFU, protože nově Kijev posílá na Donbas své lidi ze západní Ukrajiny, detivá většina povolánek teď míří lidem do Lvova, Užhorodu, Vinice a do dalších měst na západě Ukrajiny. Zelenský podle ruské armády etnicky začišťuje halič od banderovské mládeže a posílá je na smrt na Donbas. Pro koho to dělá? Mezi Ukrajinci, Takzvanými Molodobanderovci se začíná šířit znepokojení, že v Kijevě došlo k rozhodnutí předat Polsku západ Ukrajiny, ale než k tomu dojde, má Kijev za úkol etnicky vyčistit toto území pro Poláky, aby došlo k výraznému snížení počtu reprodukčně schopných mladých mužů na západě Ukrajiny v populaci. A není divu, že Ukrajinci znovu začali ze západu Ukrajiny přecházet do EU protože Kiev na západě Ukrajiny provádí mohutné zátahy a odvádí Ukrajince na frontu. Mohlo by se zdát, že Kiev vyčerpal odvodové možnosti v ruskojazyčných oblastech a proto se teď odvody přesunuly na západ země. Ale tomu neodpovídá realita. V ruskojazyčných oblastech Ukrajiny zatím nebyly dosud odvedeny ani celé ročníky, Odvody se týkaly jen řádů několika desítek tisíc odvedenců, což je ale zlomek z mobilizační kapacity těchto populačně obřích regionů, jako je Oděsa nebo Charkov. Celé to vypadá podivně a nelogicky, že najednou z ničeho nic začal Kiev hromadně odvádět ze západu Ukrajiny, kde je nejvíce ukrajinských vlastenců a rovněž hlavně i nácků a banderovců, což mezi nimi vyvolává vztek a hlavně otázky, co tím Kiev vlastně sleduje. Západ Ukrajiny byl Kijevem až dosud silně chráněný a privilegovaný, odvody se odehrávaly hlavně v oblastech ruskojazyčních oblastí s cílem etnicky začistit tyto oblasti pomocí mobilizace myšlenka byla jasná že kyjev povolá na frontu hlavně ukrajince s ruským etnickým původem a ti tam na té frontě na donbasu padnou a tím bude etnická čistka prostoru odkud byli povoláni začištěna jenže přesně toto se teď děje na západní ukrajině banderovci jsou podle všeho jediným důvodem proč zelenský ještě nepožádal o vojenskou pomoc v polsku Západní Ukrajina je problematické území, které bylo dlouho historicky svázáno s Polskem, a víme, že právě banderovci ve 40. letech minulého století měli k Polákům takový vztah, že proti nim na Volině zahájili etnické čistky formou vyvražďování celých osad. Pokud tedy Polsko plánuje v rámci mírové mise obsazení západní Ukrajiny, bude chtít předem vyčistit toto území od banderovců a nejlepším způsobem a záminkou pro takovou čistku je mobilizace banderovců do války proti Rusku na Donbasu. Problém je v tom, že banderovci nejsou tupí a začíná jim pomalu docházet, že překážejí Zelenskému v plánu na odevzdání západní Ukrajiny Polsku. Právě proto Ilja Kiva ve zmíněném pořadu položil onu řečnickou otázku, co udělají tito banderovští chochlové na Ukrajině, až se na Zelenského provalí tento plán? Ano, otočí se, postaví se po bok ruským vojákům a půjdou si to vyřídit s Poláky a hlavně se Zelenským. To je možná trochu nadsazené, ale ne Pokud by Poláci stoupili s armádou dolvova, v tom okamžiku by už pro banderovce nebylo Rusko hlavním nepřítelem. Ukazuje se totiž, že paradoxně to jsou právě Banderovci, kteří brání tomu, aby Zelenský zvedl telefon a zavolal do Varšavy o vojenskou pomoc. Poláci mají podle všeho obavy, jak by tato pomoc byla vnímána mladými Banderovci na Ukrajině, jak by to bylo vnímáno Banderovskou mládeží na Haliči, z toho prostě mají Poláci obavy takže Zelenský zahájil mobilizace mladých banderovců právě na západě Ukrajiny a podle ruské armády teď padají do tohoto masového velkomlína právě mobíci ze západu Ukrajiny. Jedná se především o mladé Ukrajince ve věku od 17 do 28 let, tedy tvrdé jádro banderovského hnutí na západní Ukrajině. Zelenský tak podle Kivy etnicky začišťuje tento prostor, aby po příchodu berterské polské pomoci nevypukly ze strany mladých banderovčíků nepokoje ve Lvově a v dalších městech na Haliči. Naprosto logicky to zapadá do sebe. Proč najednou Wagnerovci a ruská armáda nevěřícně nachází na opuštěných ukrajinských pozicích padlé Ukrajince ze západní Ukrajiny, což nikdy v minulosti od počátku vypuknutí speciální vojenské operace na Ukrajině nepamatuje? Všichni banderovci na západě Ukrajiny se dají rozdělit do dvou skupin. Militantní banderovci byli první, kteří se dobrovolně zapojili minulý rok v březnu do mobilizace. Ti všichni jsou už ale po smrti. Druhá skupina je tvořena latentními banderovci, tedy ideologickou mládeží a ideově zpracovanou mladou generací, která ale není připravena padnout za ideu na frontě. Je to podobné jako u všech ostatních ideových hnutí, kdy ochota položit život za ideu je pouze u malé části členů ideové fronty. Jenže co těmto lidem chybí na odhodlání nasadit svůj život na frontě, co si vynahrazují ve svém idovém odhodlání vyrazit do demonstrací, pořádat ohňové pochody a podobně. A především z těchto lidí mají Poláci obavy. Vstup polské armády na Halič by vyvolal ve Lvově masové protesty těchto molodobanderovců. Takže třeba, aby toto hnutí bylo oslabeno tím, že tisíce vybraných banderovců jsou mobilizovány a odeslány do Masomlína na Donbasu. Rusové by mohli být vlastně spokojeni. Zelenský tím provádí denacifikaci Ukrajiny vlastním nákladem, ale radost ve skutečnosti v Moskvě nehledejte. Tam naopak tento proces utvrzuje Sergej Naryškina, šéfa ruské rozvědky SVR, že prezident Zelenský opravdu plánuje pozvat na západní Ukrajinu polskou armádu a potřebuje k tomu klid v západních městech na Ukrajině, nepotřebuje tam nepokoje a protipolské demonstrace molodobanderovců, což by vrhlo strašlivý obraz na vztahy mezi Kijevem a Varšavou. Vstup Polské armády na Halič by znamenal pro Moskvu katastrofu a s největší pravděpodobností konec plánů na původní cíle speciální vojenské operace, tedy na denacifikaci a demilitarizaci Ukrajiny. Moskva má vážné obavy ze vstupu Polské armády na Halič, de facto by to zničilo původní plán speciální vojenské operace a vytvořilo hrozbu střetu s NATO. Obsazení západu Ukrajiny polskou armádou by přivedlo celou operaci na hranu konfliktu mezi Ruskem a NATO, o tom v podstatě nikdo v Moskvě nepochybuje, protože tomu by nešlo už potom zabránit. Rusové by dříve či později zasáhli pozice polské armády, nešlo by se tomu vyhnout a v tom okamžiku by z toho byla třetí světová válka. Židovský prezident Ukrajiny se tedy podle Ilíky vyrozhodl začistit Halič a teď provádí de facto etnické začištění západu Ukrajiny od Chochlů, tedy od Banderovců. Postupně jim to začne docházet. Pochopí, že nepřítel neleží na východě, ale na západě, v Polsku. A rovněž v Kijevě, v podobě zeleného komedianta. Pouze se ukazuje, že Pápenheimští mají plán, kterým se požerou mezi sebou. Banderovci jako maso pro ruské dělostřelectvo a Poláci s vizí obnovené haliče vytvoří výbušnou směs pro obrácení priorit Ukrajinců. Najednou to už nebude válka proti Rusku, bude to válka proti vlastním Pápenheimským na Ukrajině. Dlouho to trvat nebude, než banderovci se obrátí na frontě a půjdou zelenskému pokrku a začnou znovu pogromy proti Polákům. Duch Kijeva bude nic ve srovnání s tím, Až tyto procesy na Ukrajině probudí ducha bandery v jeho rizí podobě, to je v plné síle a nenávisti proti všemu Polskému. Zelenský tancuje pomalu už na vlastním hrobě. Brzy do něj může spadnout. Celý dnešní monitor jsme strávili v zahraničí, tak alespoň nakonec si dáme něco od nás. Je tu Jindřich Kulhavý s komentářem Fanatismus šílenců graduje. Pekařka v Krnově upozornila své zákazníky na to, že nepeče z ukrajinské mouky. Chtěla je potěšit péčí o jejich zdraví, protože jak už všichni víme a dokonce o tom informovala i veřejnoprávní a soukromá s liberály za každou cenu kolaborující média, Ukrajinské obilí je prostě díky absenci norem a honby za ziskem plné pesticidů a dalších u nás zakázaných látek a tím i nevhodné k zpracování v potravinářském průmyslu a živočišné výrobě. Hodí se tak především do speciálních kotlů, schopných ho spálit. Reakcí na její informaci zveřejněné na tabuli před obchodem bylo neurvalé chování řady potenciálních a skutečných klientů. Žlutomodrý fanatismus řady našich občanů už dosahuje další mety. Tito lidé už proti ruskou hysterii a nadšením pro nacisticky laděnou vládu Zelenského překonali hranici, znamenající kruté následky pro ukrajinské chování v podobě zdevastované české ekonomiky, vysokých cen, energií, pohoných hmot a potravin je jim lhostejná rozvrácenost naší společnosti a nyní přidali sebepoškozování, které používání kontaminovaných potravin sebou přináší. Nejde pouze o mouku z obilí ukrajinského původu, jehož zapracování do potravinového řetězce je i díky využití při krmení hospodářských zvířat důvodem k další opatrnosti. Je tedy v celku logická ostražitost při styku s těmito potenciálně škodlivými poživatinami, byť naředěním českým obilím se množství toxických látek částečně snižuje. Celé to připomíná situaci okolo očkování, které i přes varování před následky většina lidí podstoupila a ještě byla agresivní vůči těm, kteří to celé dokázali ustát bez spichu. Jestliže se Maďarsko, Polsko a Slovensko rozhodnuli import obilí z Ukrajiny ukončit, a o Slovácích či Polácích, respektive o jejich vládách, nelze prohlašovat, že by se vezli na protiukrajinské vlně je v celku jasné, že nejde o žádnou maličkost. Zatímco západoevropští členové EU toto obilí nedováží, naše modrožlutá pro a zaprodaná vláda v čele s Petrem Fialou ukazuje, že je ochotna se zanořit do jakéhokoliv otvoru ještě hlouběji, než jsme si dovedli představit. Minister zemědělství Nekula v klidu potvrdil pokračující dovoz a na rozdíl od partnerů z Vyšegrádské čtyřky, tak udělal opět českého národa obětního beránka, za což sklidil pochvalu od Uršuly von der Leyen. Ani to však neotevřel její dveře pro dolézajícího nového prezidenta Petra Pavla, s nímž se pro vlastní zaneprázdnění odmítla při jeho návštěvě, v úvozovkách návštěvě, Bruselu potkat. To ukazuje, jakou úctu má eurounijní nomenklatura k naší politické reprezentaci. O proukrajinském zaujetí vlády už snad ani nemá cenu psát. Smutný je fanatismus konzumentů mediálního harašení liberálů, schopných požít i každé ukrajinské lejno. Přestože už existuje skutečně velké množství důkazů o zvěrstvech prováděných nacisticky laděnými Ukrajinci. A o obrovské defraudaci ekonomické pomoci a korupci tamních elit, o následcích přílivu cizáků do našeho sociálního systému a jeho zneužívání Ukrajinci, údajně k nám prechajícími před válkou z oblastí, kde jim hrozí akorát tak mobilizace, nic z toho není dostatečně pádným argumentem na to, aby byly otevřeny oči, sundány klapky či odstraněny špunty z uší. Pro ukrajinsky smýšlející části české společnosti. Vytváření nenávisti k Rusku, jeho vedení i prostému lidu dosahuje manipulací s myšlením a informacemi mnohem vyšší úrovně, než tomu bylo opačně za dob socialismu. Ani v době studené války nebyly američané a západ tak pomlouváni, jako se tomu děje nyní v případu Ruska a Běloruska. Paradoxem je nejen přístup vlády a médií, ale některých osobností. O umělcích není třeba hovořit. Komedianti vždy hledali pro sebe výhodnou cestu a díky hereckým vlohám uměli snadno důvěryhodně inklinovat k tomu, co jim přineslo obživu. Čím větší šašek, tím více se dokáže přivinout k nohám svého pána. Příkladem je trapné a agresivní chování Pavla Novotného, lísajícího se k Fialovi a Pekarové Adamové. Daleko překvapivější je to u sportovců. Jedním z nich vyhovuje menší konkurence způsobená nucenou absencí ruských a běloruských soupeřů, u druhých je to skutečná nenávist, kterou představuje Dominik Hašek si skvělý brankář, pobírající žol v kanadsko-americké NHL i v ruské nejvyšší soutěži, má krátkou paměť. K jeho tehdejší slávě pomohla řada skvělých ruských hokejistů, které dokázal vychytat. K vysoké životní úrovni mu přispěly nejen výplaty z NHL, ale také příjmy z KHL. To, co reprezentuje nyní, je doslova v očích normálně uvažujícího člověka degradující jakékoliv kdysi předváděné schopnosti a dělá to z něj vzorek morálního poklesku společnosti. A to by se rád politicky angažoval. Ukrajinská mouka je jen střípek z mozaiky skládané vládou Petra Fialy a pěti koalicí. Jízda z kopce pokračuje a k stabilizaci, po které volá část našich občanů, je daleko. Evropská unie je v rozkladu, což řada obyvatel Evropy vnímá a i přes ekonomickou náročnost přijímá s nadšením. Netušíme, jak dlouho bude agonie starého kontinentu a vazalství pod americkou nadvládou pokračovat, ale ti, kdo věří ve vítěznou ukrajinskou protiofenzívu a následné skolabování Ruské federace jsou naivní. Česká republika dopadne na nejhlubší dno, na které nás pěti koalice prostě dostane. Poděkujeme za to i sobě, protože jsme jí cestu k moci umožnili. Opozice nefunkční, ulice příliš klidná a devastace státu i chování části národa pokračuje. Hodina utekla jako nic a jsme na konci. Tudíž mi nezbývá než říci od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání zítra ovšem dálý Bůh a cenzor se těší ivan Votava. Naschledanou!